Dobrý den. Vítejte u pořadu Na špacíru. Dnes se budeme toulat po Královéhradeckém kraji. Jsme v okrese Náchod, tedy okresy už neexistují, ale dejme tomu, nedaleko polských hranic. Jsme ve městě, které propaguje jeho slavná rodačka Uršula Kluková. Tak tedy vítejte v Broumově. Město Broumov je již více než 7 století správním, kulturním a hospodářským střediskem kotliny protékané řekou Stěnavou a ohraničené pásmem pohraničních Javořích hor a hřebenem pískovcových broumovských stěn. Až do konce 12. století byla Broumovská vrchovina součástí pralesa, přirozené hranice českého přemyslovského státu. Počátky Broumova jsou spojeny s působením nejstaršího mužského řeholního řádu na území Čech, břevnovskými benediktíny. Já bych měl prozradit, kde se teď vlastně nacházíme. V tomhle příjemném prostředí, tak tady tohle místo obývá právě Uršula Kluková, teda ne, že by tady přímo v domě bydlela. Tenhle dům jí patří a tohle je ta její slavná a mnohokrát zmiňovaná hospoda, tedy spíš dámský klub. Chlapi sem totiž mají vstup zakázaný, my jsme totiž ta výjimka potvrzující pravidlo. No a my vás teď pozveme někam úplně jinam, tam, kam mají zase zapovězený vstup ženy. Pozveme vás totiž do zdejšího broumovského kláštera. Tak pojďte se s námi podívat za zdejšími tajemstvími. Broumovský klášter s původně gotickým chrámem zasvěceným svatému Vojtěchu byl zbudován na místě původní tvrze v první polovině 14. století. Význam Broumova vzrostl v době husitských válek. Vzhledem k tomu, že břevnovský klášter byl roku 1420 vypálen husity, opat Mikuláš II. Se s několika řeholními bratry uchýlil do Broumova. V období tzv. Katolické reformace po roce 1620 nastala doba onoho Jiráskem zmiňovaného temna, které bylo určitě mnohem světlejší, než nám bylo v minulých letech některými historiky předkládáno. Z těchto časů vzpomeňme alespoň na opaty Tomáše Sartoria a Otmara Daniela Zinkeho. Za jejich působení byla započata velkolepá stavební činnost. Původně gotický kostel svatého Vojtěcha byl přestavěn v barokním slohu. Významnou kapitolu dějin opatství tvořilo klášterní školství. Již před husitskými válkami byla benediktinská klášterní škola, později gymnázium, velmi slavná. Nutno zmínit alespoň několik významných osobností, které zdejší školu absolvovaly.
Ve 14. století zde studoval první pražský arcibiskup Arnošt z Pardubic. V 17. století proslulý dějepisec Bohuslav Balbín. V 19. století vlastenecký kněz Josef Regner Havlovický a také známý spisovatel historických románů rodák z blízkého Hronova Alois Jirásek. Studentem zdejšího gymnázia byl rovněž ministr financí první československé vlády Alois Rašín. Klášterní gymnázium bylo zavřeno nacisty v roce 1939. Ve stejném roce bylo původně pod působnost jediného opata spadající Břevnovsko-Broumovské opatství z politických důvodů rozděleno na dva samostatné subjekty. Po válce byla německá komunita z Broumova vyhnána a usadila se se svým opatem Dominikem Prokopem v bývalém augustiniánském klášteře v Rohu. V roce 1946 byl ještě učiněn pokus osídlit klášter čechoamerickými benediktíny z opatství svatého Prokopa. V roce 1948 po nástupu komunistů k moci byla jejich komunita vypovězena z republiky. Od roku 1950 sloužil klášter jako internační tábor, nejprve pro řeholníky a pak pro řeholnice různých řádů. Bylo to jedno z mnoha vězení, které komunistický režim v naší zemi k takovým účelům zřizoval. 50. léta byla obdobím státního teroru řízeného komunistickou stranou a uplatňovaného proti řádům a církvi obecně. Kněží a řeholníci byli mučeni, vězněni a pronásledováni pro své přesvědčení. Internované sestry zde žily za nelidských podmínek a byly nuceny pracovat v továrnách a v zemědělství, v Broumově a v okolí. Určité ulehčení situace přinesl teprve rok 1968, kdy díky politickým změnám mohly sestry nastoupit službu v charitních domech. Čítající zhruba 17 000 svazků patří mezi vzácně dochované klášterní knihovny v České republice. Bývala nicméně podstatně rozsáhlejší. Tisíce knih byly zničeny za komunistického režimu. Kopie turinského plátna z roku 1651 byla nalezena v klášterním kostele nad kaplí svatého kříže v dřevěné schránce za zlaceným štukovým věncem s nápisem Sancta Sidon v roce 1999. Plátno daroval turinský arcibiskup Julius Caesar Barbera pozdějšímu pražskému arcibiskupovi Matouši Ferdinandu Sobkovi z Bílenberka, který jej pak daroval Broumovskému klášteru. Na světě se nachází kolem 40 podobných kopií, Broumovská je však jediná ve střední Evropě a patří k nejzdařilejším.
Klášter je v současné době samostatným subjektem a není osazen řeholní komunitou. Opatství je administrováno z Prahy z Břevnovského kláštera. Nebolí vás nohy? Mě tedy jo, to bylo běhání nahoru, dolů, doleva, doprava, dlouhé chodby. Každopádně setkání s naším průvodcem po Broumovském klášteře bylo úžasné. Tím průvodcem byl bratr Gereon, on si moc nepřál být na obraze, tak jsem splnil jeho přání a vy jste ho moc neviděli. Každopádně já bych mu chtěl touhle cestou moc poděkovat, bylo to úžasné setkání a doufám, že se zase brzy uvidíme. A já se teď uvelebím v křesílku a budu odpočívat. Vy toho využijte taky a nezapomeňte si nás zase zítra pustit, protože budeme pokračovat v toulání po Broumovsku. Tak hezký večer, já budu odpočívat.